Mezi Libotským rybníkem a oborou Hvězda nalezneme celkem výrazné klesání, kterým vedou ulice jako Úzká, Sestupna, Zbíhavá 1 nebo Zbíhavá 2. A pro obyvatele ze všech těchto a několika dalších ulic je tu autobusová zastávka Libotská. Zastávku najdeme ve stejnojmenné ulici, která spojuje Petřiny a Ruzini, respektive Dolní Liboc. Je v podstatě v centru Horní Liboci, která, ačkoliv se nachází mezi dvěma sídlišti, velkoměstský charakter rozhodně nemá. Zastávka samotná se nachází v takovém esíčku, které ulice Libotská při průjezdu Horní Libocí tvoří. Nástupiště ve směru do kopce na Petřiny je poměrně prosté, ale za to celkem dobře vybavené. Najdeme zde zastávkový záliv, sloupek, odpadkový koš zavěšený na lampě a v neposlední řadě také poměrně atypicky pod stromem umístěný přístřešek. Nástupiště v opačném směru je rozhodně zajímavější. Nenachází se totiž v zastávkovém zálivu, nýbrž ve zcela odděleném pásu, který se dá zároveň využít pro odbočení do boční ulice. Dříve se v těchto místech patrně nacházela náves, kterou dnes připomíná asi jen místo na tříděný odpad. To je také spolu s poštovní schránkou a zastávkovým sloupkem jediným vybavením tohoto nástupiště. Jinak zde není vůbec nic. O tom, že toto místo bylo centrem bývalé obce, svědčí i kostel svatého Fabiána a Šebestiána a sousední fara, což jsou určitě nejhonosnější budovy v okolí. Pokud ale máte raději přírodu, pak se ze zastávky můžete vydat severovýchodním směrem, kde se přibližně po 200 metrech nachází Libotský rybník, podal kterého vede ve skoro celé délce upravená cesta. Jižním směrem se pak skoro hned u zastávky nachází vstup do obory Hvězda. Upřímně bych vám ale ke vstupu do areálu doporučil kterýkoliv, jen ne tento vchod. Zastávku Libotská obsluhuje trojice denních linek 108, 168 a 191. Určitě ale víte, že ulicí Libotskou projíždí i noční linka 910, jenže ta na zastávce nezastavuje. Proč? Jelikož nástupiště ve směru na Petřiny má jen 12 metrů, což tak stačí na standardní autobus, ale na kloubový rozhodně ne. Druhé nástupiště je 17-metrové, což je na 18-metrovou sorku také málo. A zde navíc pro kloubový autobus není ideální ani celkem ostrý výjezd ze zastávky. V noci tedy cestujícím nezbývá, než se spolehnout na sousední zastávku Litovický potok, od které si musí vyšlápnout 350 metrů do kopce. Upřímně musím říct, že na mě zastávka působí tak nějak nevlídně. Nicméně za návštěvu, respektive projetí, určitě stojí. A to hlavně ve směru do Ruzině. Moc jsem to neskoumal, ale nevybavuji si v Praze jiné místo, kdyby noční linky nezastavovaly kvůli špatné délce nástupišť nebo nevhodné průjezdnosti. A právě tato anomálie zvedá zastávce Libotská její skóre na 41%.